Děkujeme Pardubickému kraji, městu Jevíčku, Czech Blades, Rehau, Sklárny Morávia, akciová společnost Techniserv IT, inženýrské stavby Brno, Baxi, plynové kotle, Kalas, Moravská Třebová, Velké Opatovice, Biskupice, Úso Brno, region Moravsko, Třebovsko, Jevíčsko, Český svaz cyklistiky, reklamní agentura Rustika, HB Tisk Opava a samozřejmě Česká unie sportu a Sportuj s námi. Těm všem můžeme zatleskat, protože bez nich by se žádný závod míru nekonal. A teď už jdeme vyhlásit nejmladší účastníky tohoto závodu, a to je pohár škol, a budu vás vždy vyvolávat, začneme těmi nejmladšími. Prosím, aby se na pódium dostavili tyto tři závodnice. Na třetím místě dojela Emilie Parolková. Na druhém místě Kateřina Kadlecová. A na prvním místě Leona Etzlerová. Holky, pojďte za mnou nahoru. Pojďte. Pojďte dopředu. Tak obrovský potlesk pro tyto. A samozřejmě gratuluje ředitel základní školy v Jevíčku Miloslav Parolek a Honza Finsterle jako zástupce cykloklubu Jevíčko bude předávat medaile a vítězka dostává samozřejmě ještě krásný bidon, aby mohla doplňovat tekutiny, až se bude vydávat na dlouhé cyklistické výlety a tréninky. Obrovský potlesk, pózování pro fotografy. Tak, úsměvy do fotoaparátu, do kamery a jedeme dál. Holky, potlesk, gratulace a jdeme na kluky. Na třetím místě dorazil do cíle v té nejmladší kategorii Karel Novák. Druhé místo získal Ondřej Kubíček. A na prvním místě dorazil do cíle Jonáš Janovský. Tak opět samozřejmě. Tak. Jsme všichni a vidíte, že i se zraněnou packou se dá dostat na pódium. Tak to jsou ty začátky, kdy se závodníci nebojí nějakého zranění a jdou do toho naplno, ať už mají ruku v sádře nebo ne. A teď už probíhá opět předávání diplomů. Předáme i medaile. Tak a pro prvního opět bidon. Kluci, gratulace velká. Počkejte, vydržte, ještě se budete usmívat pro fotoaparáty a pro kamery. Tak máme zapózováno a můžete utíkat, se pochlubit za rodičema. A my jdeme na další kategorii, opět děvčata. Na třetím místě Nela Štindlová. Druhé místo Markéta Dostálová. A první místo Klára Nárožná. Vidíte, že některé závodnice stíhají více kategorií, to znamená majoretkují a do toho jezdí na kole. Tak to má být. Tady Tonda machruje, že to je navíc ještě jeho vnučka. A je to tak správně. Děti, dokud mají té energie na rozdávání, tak je potřeba, aby dělali úplně všechno možné. A jdeme na závěrečné foto. Potlesk, úsměv
a odchod. Díky, holky. Máme tu kluky ve stejné kategorii. Na třetím místě Patrik Pokorný. Druhé místo Štěpán Parolek. A první místo Filip Etzler. Výborné, dostane ještě samozřejmě vítěz bidon, medaily na krk. Ano, drahé kovy jsou rozdány, to znamená, že můžeme fotografovat a pózovat. Zvedá se nám vítr, tak je dobře, že už jsou všechny závody odjeté, protože vítr je na kole vždycky nepříjemný, pokud nefouká dozad. Tak, máme tu foto, solo a jdeme dál. Kluci, díky, můžete utíkat. A jdeme na starší děvčata. Třetí místo, Valentína Nováková. Druhé, Amálka Parolková. A první místo, Barča Janovská. Výborně, cené kovy rozdány, závěrečná pozička. A jdeme na předposlední kategorii, teď už budou jenom kluci. Třetí místo, Ondra Kadlec. Druhé místo, Jakub Kýr. A na prvním místě dorazil do cíle Slava Parolek junior. Tak opět předávání diplomů, medailí. Tak, opět póza pro média a pro rodiče samozřejmě také. Tak, díky kluci. Maminka zaspala. A hop dolů. A jdeme na poslední kategorii závodu škol při 42. ročníku závodu míru nejmladších. Třetí místo Adam Hampl. Druhé Petr Bažant. A jako první protnul cílovou pásku Honza Staněk.
Tak, závěrečná poza, chlapi. Díky, můžete. To jsou budoucí naděje cyklistiky, nejenom jevíčské cyklistiky, ale určitě České republiky. A my můžeme přistoupit k dalšímu kulturnímu programu. Samozřejmě díky všem, kteří se zúčastnili závodu škol, poháru škol. A ještě by se určitě hodilo říct, která škola byla nejúspěšnější. Jako již tradičně to byla základní škola Jevíčko. Tak a teď už prosím potlesk pro mažoretky, pro mladší mažoretky, které budou vystupovat s nacvičenou skladbou, kterou mají pod vedením Kateřiny Fellnerové. Ano, ještě z rukou ředitele závodu do rukou ředitele základní školy Vítězné. Nějaká slova dojetí? Dojetí ne, ale byl bych rád, kdyby, pokud máte nějaké vazby na okolní městečka a obce, kdyby nás podpořili a přijeli si s žákama zazávodit, případně se svýma ratolestma, protože každoročně se snažíme, rozesíláme plakáty, rozesíláme propozice a máme tady nejvíc jevičáků. Letos nás potěšili Kninice a budeme rádi, když přijedou z Opatovic a odinut. Děkujem. Tak, díky a teď už mladší mažoretky. Tak to byly mladší mažoretky. A ještě než se vrhneme na vyhlašování těch hlavních kategorií závodu míru nejmladších, tak poděkujeme samozřejmě i celému organizačnímu výboru 42. ročníku. A řeknu to jmenovitě za
firmu Czech Blades, inženýru Milanu Mášovi, bohužel v nepřítomnosti, Dušan Pávek jako starosta města Jevíčka, a dále Miloš Izák jako starosta města Moravská Třebová, Kateřina Gerbrichová jako starostka Velkých Opatovic, potom Josef Vokoun, ředitel Rehau Automotive, Jiří Janeček, ředitel gymnázia Jevíčko, Slava Parolek, ředitel základní školy Jevíčko, Lucie Švagerková, reklamní agentura Rustika, Věra Kaderková, doprovodný program, Honza Finsterle, předseda TCK Jevíčko, Pavel Havránek, předseda TE Favorit Brno a Tonda Dostál jako ředitel závodu. Těm všem patří obrovský dík a samozřejmě i všem ostatním, kteří se na závodech podíleli, ať už to byli traťoví komisaři, ať už to byli policisté, ať už to byl kdokoliv. A teď už předávám slovo Pepovi, který se vrhne na vyhlášení těch hlavních kategorií. Já děkuji za slovo a děkuji všem divákům, kteří se tady sešli v hojném počtu. A jenom naznačím scénář, ve kterém budeme pokračovat. Nejprve od první etapy vyhlásíme výsledky a nejlepší tři závodníky všech etap tak, jak šli po sobě. Takže volám sem na pódium nejlepší závodníky první etapy. První etapou, kterou byl prolog na 1650 metrů v ulicích Moravské Třebové. A v čase 2.11 se vítězem tohoto prologu stal Pavel Bittner, Mapei Cyklo Kaňkovský. Takže poprosím Pavla Bittnera. Pavel Bittner se stal hned úvodním vítězem té 1650 metrů dlouhé časovky. Cenu předává pan Dušan Pávek, starosta města Jevíčka. Takže vítěz první etapy Pavel Bittner. Na druhém místě v tomto prologu se umístil Andrea D'Amato, tým Giorgi ASD Itálie. Per favore, Andrea D'Amato. Come secondo. In primo crono. Andrea D'Amato, tým Giorgi ASD. Cenu předávala paní starostka města Velké Opatovice, inženýrka Kateřina Gerbrichová. A pan doktor Miloš Izák, starosta města Moravská Třebová. Jemu děkujeme za to, že mohl vzniknout tento prolog. No a na třetím místě v této etapě se umístil Matic Maček, Slovenia. Matic Maček dostane cenu s rukou pana inženýra Pavla Štěpánka z inženýrských staveb Brno. Dámy a pánové, to jsou první tři závodníci první etapy. Pavel Bittner, Andrea D'Amato a Matic Maček. Já vám děkuji, chlapci, nevzdalujte se příliš daleko. No a my přistoupíme k druhé, dá se říci, královské etapě, která probíhala v pátek odpoledne. No a vítězem této 80 kilometrů dlouhé etapy, na které závodníky čekali dvě rychlostní a tři vrchařské prémie, po tom úvodu, kdy se postarala italsko-slovinská dvojice o první únik, tak celý peloton přijel až pod kopec pohromadě. Zde potom Slovinci rozjeli velmi ostré tempo, no ale ve stoupání na Hartinkov pro sebe tuto etapu a dá se říct, rozehrál to svoje celkové vítězství Matias Vacek, tým Giorgi ASD Itálie. Matias Vacek se stal vítězem druhé a královské etapy při letošním závodě míru nejmladších v Jevíčku. A Matiase Vacka máme zde na pódiu, cenu Matiasi Vackovi předává pan inženýr Luděk Telecký, majitel firmy Techniserv IT.
Díky jemuž můžete sledovat live streamy z těchto etap. Matyáš Vacek, tým Georgie ASD. Jako druhý se umístil týmový kolega Matyáše Vacka, Giorgio Cometti, tým Georgie ASD. Matyáš, ještě prosím zůstaň. Giorgio Cometti, come secondo corridore, i seconda tappa. Cenu předává pan místostarosta města Jevíčko Miroslav Šafář. A jako třetí přijel do Jevíčské náměstí po hartínkovském výjezdu Pavel Bittner, mapej cyklokaňkovský. Ceny předává pan Zdeněk Rumplík, zástupce jednoho z majoritních sponzorů Baxi plynové kotle. Matyáš Vacek, Giorgio Cometti a Pavel Bittner, to byli tři nejlepší muži druhé etapy, druhé královské etapy. No a po druhé etapě měli závodníci pouze krátkou noc na odpočinek a hned ráno startovala hned třetí etapa, která sice nebyla nejdelší, bylo to pouhých 22 kilometrů, ale i ty prověřili peloton velkou rychlostí. Závodníci projeli tuto etapu rychlostním průměrem 39,5 km v hodině. No a poté, co obkroužili v celku pohromadě tu třetí etapu, no a 5 kilometrů před cílem rozjela tempo grupa Mapei Cyklo-Kaňkovský, ale poté, co to tempo polevilo, tak využil toho zaváhání Marek Liška z Roman Kreuziger Cycling Academy. Takže prosíme Marka Lišku, vítěze třetí etapy. Marek Liška, který prokázal největší odvahu a statečnost a 5 kilometrů před cílem se vydal do solového úniku. Dotáhl svůj únik až do konce. A symbolicky na náměstí ve Velkých Opatovicích mu potom předávala cenu paní inženýrka Kateřina Gerbrichová, starostka města Velké Opatovice. Peloton potom přivedl svým perfektním spurtem ve Velkých Opatovicích Mapei Cyklo-Kaňkovský Pavel Bittner. Takže Pavel Bittner potom, co byl první v první etapě, třetí ve druhé etapě, tak přijel jako druhý ve třetí etapě. Takže tři starty, tři bedny. Cenu opětně předává pan inženýr Pavel Štěpánek z inženýrských staveb Brno. No a jako třetí se umístil ve Velkých Opatovicích Tobias Vančo z reprezentace Slovenska. Tobias Vančo už nám sem spěje. Cenu předává pan Dušan Pávek, starosta města Jevíčka. Takže třetí etapa. Vítězem se stal Marek Liška, na druhém místě Pavel Bittner a třetí Tobias Vančo. Po krátkém odpočinku po druhé etapě závodníci nastupovali hned odpoledne do etapy. Po třetí etapě nastupovali do etapy čtvrté. Čtvrtá etapa startovala v Úsobrně a po čtyřech vrchařských a jedné rychlostní prémii přijela zde kousek od nás u Panského domu cílovat na do Jevíčka. Hned po úvodu se do samostatného úniku vydal Jaap Hulen, tento holandský zástupce, ke kterému se přizval Tim Wafler. Ale Jaap Hulen se stal pouze hrdinou této etapy. Poté, co vyhrál jednu z vrchařských prémií a jednu rychlostní, se Jaap Hulen se stal hrdinou etapy. Nicméně vítězem této etapy se stal Giorgio Cometti, Giorgi ASD Itálie. Giorgio Cometti poté, co 500 metrů před cílem vyzkoušel nástup, tak dokázal přijet s krátkým náskokem a uhájit svůj titul vítěze čtvrté etapy.
Ceny předává pan místostarosta Jevíčka Miroslav Šafář. Na druhém místě potom přijel nejlepší závodník kategorie ročníku 2003 Martin Svrček z reprezentace Slovenska. Tak Martin Svrček, tento nejlepší prvoročák závodu míru nejmladších, už nám spěje. Takže na druhém místě ve čtvrté etapě Martin Svrček, Slovensko. Cenu předává pan doktor Miloš Izák, starosta města Moravská Třebová. No a na třetím místě dospurtoval potom Slovinec Aljaš Colnar, Slovenia. Cenu Aljaši Colnarovi předává pan inženýr Luděk Telecký, majitel firmy Techniserv IT, zajišťovatele livestreamu, který jste mohli sledovat na svých telefonech a počítačích. Giorgio Cometti, Martin Svrček a Aljaš Colnar. Tři nejlepší muži čtvrté etapy letošního závodu míru v Jevíčku. No a my se krátkou smyčkou dostáváme až do dnešního rána. Samozřejmě unavení závodníci museli nastoupit, předělat svá kola na ty časovkářské speciály, začít se brzo ráno rozjíždět, aby nastoupili do etapy pravdy. Časovky na 15,5 kilometru, která se odehrávala zde, kousek od Jevíčského gymnázia, cestou přes Bělou u Jevíčka na Březinu a zpět, kdy s větrem bojovali všichni, kteří se chtěli umístit co nejlépe. No a povedlo se to nejlépe Čechu Matyasi Vackovi, tým Georgie ASD. Ten se stal vítězem páté etapy časovky na 15,5 kilometru. Takže Matyas Vacek se vrací na pódium. Matyas Vacek, vítěz dnešní časovky. Paní inženýrka Kateřina Gerbrichová, starostka města Velké Opatovice, předává cenu nejrychlejšímu časovkáři Matyasi Vackovi. A jestliže můžeme říct, že Matyas Vacek obhajoval celkové vítězství, tak druhé místo obhajoval v této etapě Pavel Bittner a skončil symbolicky druhý. Pavel Bittner, mapej cyklo Kaňkovský. Druhý nejrychlejší muž dnešního dopoledne. No a Comedrito byl OG Giorgio Cometti, tým Georgie ASD. Týmový kolega Matyase Vacka skončil na třetím místě. Dámy a pánové, Matyas Vacek, Pavel Bittner a Giorgio Cometti. To byli tři nejrychlejší muži dnešní časovky na 15,5 kilometru. No a my přistoupíme k nejlepšímu muži kategorie prvoročáků, to znamená nejlepšímu závodníku ročníku 2003. A tím se stal Martin Svrček, Slovensko. Martin Svrček z reprezentace Slovenska dokázal přes všech pět etap uvést ten bílý trikot, do kterého bude za chviličku dekorovat pan inženýr Luděk Telecký. Dámy a pánové, Martin Svrček, nejlepší prvoročák letošního závodu míru nejmladších. Takže od Martina Svrčka můžeme očekávat, že příští rok se bude chtít převlézt ještě do dresu trošičku jiné barvy. Já myslím, že Martin Svrček nám může zůstat na pódiu. Pan inženýr Dušan Pávek a pan inženýr Telecký předávají ceny
Martin Svrček může zůstat na pódiu. A my budeme volat nejlepšího zahraničního účastníka. Meliore Stranieri, Giorgio Cometti, Italia. Honza Finsterle, předseda cykloklubu Jevíčko, bude předávat růžový dres Giorgio Comettimu. Maglia rossa per Giorgio Cometti. Come Giro d'Italia. Je to symbolika, že nejlepším zahraničním účastníkem se stává Ital a převléká se do růžového dresu, který se předává na velkém Giro d'Italia. No a my přistoupíme k vyhlašování nejlepšího Čecha v letošním ročníku závodu míru nejmladších věvíčků. A tím se stal Matias Vacek, závodící za tým Georgi ASD, ale české příslušnosti. Matias Vacek byl nejlepším Čechem letošního závodu míru nejmladších věvíčků. Do blankitně modrého dresu ho obléká pan doktor Miloš Izák, starosta města Moravská Třebová. Tak ještě pojďte dopředu, pánové. Dámy a pánové, Martin Svrček jako nejlepší závodník kategorie 2003 a mladší. Giorgio Cometti, nejlepší zahraniční účastník a Matias Vacek jako nejlepší Čech. A my počkáme krátkou prolukou a já předávám slovo ke kulturnímu programu Honzovi. Díky, Josefe, opět skvostně odmoderované. Tě vždycky tak rád poslouchám stejně jako Pavla Havránka, který skvostně komentoval závody live a vlastně přes stream to byl právě Pepa. No a nás čeká další kulturní program a je to vystoupení starších mažoretek ze zámečku do světa. Se podívají tyto dámy právě teď. Nástup, holky, pěkně napochodujte. Tak, vypadá to, že jsme připraveni. A holky z Jevíčka, můžete jít na to. Thank you.
A my jdeme samozřejmě na vyhlášení těch nejlepších, co se týká bodovací soutěže. Takže bodovací soutěž nám přichází na paškál. Nejlepším závodníkem v bodovací soutěži a držitelem zeleného trikotu se po prvním místě, třetím místě, druhém místě a opětně druhém místě stává Pavel Bittner, Mapei Cyklo Kaňkovský. Pan Jiří Kaňkovský, řekl bych duchovní otec a sportovní ředitel, tady bude fotit ten muž v tom modrém triku. Pavel Bittner, poté co se umístil téměř ve všech etapách na stupních vítězů, přebírá zelený trikot s rukou ředitele závodu pana Antonína Dostála. Pohár pro vítěze této soutěže potom předává pan Zdeněk Rumpík, zástupce firmy Baxi plynové kotle. Na druhém místě v bodovací soutěži se potom umístil Matias Vacek, Georgi ASD. Paní inženýrka Kateřina Gerbrichová, starostka města Velké Opatovice. No a na třetím místě se symbolicky umístil Giorgio Cometti, tým Giorgi ASD. Comedrito in gara punti. To je bodovací soutěž letošního závodu míru nejmladších věvíčků. Pavel Bittner, Matias Vacek a Giorgio Cometti. My poprosíme, aby se držitelé dresu nevzdalovali a přistoupíme k vyhlášení nejlepšího vrchaře. Takže vrchařskou soutěž The best climber of the race is Rasmus Madsen. Rasmus Madsen, zástupce týmu Hernik z Dánska, už si jde pro ten Polka Dot jersey, pro ten puntíkatý dres, stejně jako na Tour de France. Madsen Rasmus zvítězil s celkovým ziskem 16 bodů. Opětně do dresu obléká pan ředitel závodu Antonín Dostál. Cenu potom předává pan inženýr Pavel Štěpánek, inženýrské stavby Brno. A pan starosta Dušan Pávek, starosta města Jivíčka. Na druhém místě ve vrchařské soutěži se potom umístil Pavel Bittner, Mapei Cyklo Kaňkovský. Takže Pavel Bittner spurtoval nejen dobře po rovině, ale včera byl schopen vyhrát i dvě etapy na Skřípově a v Šubířově. Pavel Bittner, druhý nejlepší vrchař. No a jako třetí nejlepší vrchař, teď už na to přijde řada, byl Jaap Roelen, De Jonge, Renner Team, Holandsko. Hrdina včerejší etapy, který se krátce po startu vydal do samostatného úniku a potom s Timem Wafflerem byl odjet. Cenu předává pan inženýr Dušan Luděk Telecký. Nejlepší vrchaři letošního ročníku závodu míru nejmladších věvíčků, to znamená Rasmus Madsen, Pavel Bittner a Jaap Roelen. No a teď už jsou chvíle napětí, protože docházíme k tomu nejlepšímu, co se dnes letos událo. Po pěti etapách, skvostné časovce a mnoha těžkých chvilkách, které musel v životě prožít, zvítězil v letošním 42. ročníku závodu míru nejmladších Karel
promiňte, to jsem se spletl, to jsem o 2 roky zpátky. Matias Vacek. Karel Vacek je bratr, starší bratr, který zvítězil před 2 lety a Matias Vacek mu jde ve šlépějích. Dámy a pánové, Matias Vacek přebírá žlutý dres. Od Honzy Finsterleho, předsedy cyklotýmu Jevíčko, Matias Vacek opravdu byl schopen ustát žlutý dres, ke kterému udělal nejvyšší krok při stoupání na Hartínkov hned ve 2. etapě, ale dnes vítězstvím v časovce potvrdil, že on bude tím nejlepším mužem letošního závodu míru nejmladších. Pohár s rukou starosty města Jevíčka, pana Dušana Pávka. Matias Vacek se stal vítězem závodu míru nejmladších roku 2018. Pavel Bittner se umístil na 2. místě v letošním ročníku celkově. Mapej cyklokaňkovský má svého zástupce i na té nejvyšší bedně. Pavel Bittner po mnoha etapových úspěších se dostal i na celkové pódium. Pan inženýr Luděk Telecký předává cenu Pavlu Bittnerovi, který chodí na pódium tam a zpátky při letošním vyhlašování. Na 3. místě se potom umístil Giorgio Cometti, tým Giorgi ASD. Terzo Corridore e Giorgio Cometti. Cenu předává pan Miroslav Šafář, místo starosta Jevíčka. Bramborovou medaili, to znamená 4. místo, si odváží Matias Kok, De Jonge Renner tým. Matias Kok. Matias Kok, tedy krůček pod pomyslnými stupni vítězů. No a 5. mužem letošního celkového pořadí se stal Aljaž Colnár, Slovenia. Aljaž Colnár, po té, co včera dospurtoval na 3. místě ve 4. etapě, uzavírá top 5 letošního celkového pořadí. Cenu předává pan inženýr Pavel Štěpánek, ekonomický ředitel inženýrských staveb Brno. Takže Matias Vacek, Pavel Bittner, Giorgio Cometti, Matias Kok a Aljaž Colnár. To je prvních nejlepších 5 závodníků letošního celkového pořadí závodu míru nejmladších. Já poprosím, aby tito závodníci zůstali nedaleko, protože budeme potom dělat celkovou fotografii. No a my poprosíme nejlepší tým letošního ročníku. Come Meliore Gruppo je tým Giorgi ASD Italia. Nejlepším týmem letošního ročníku závodu míru nejmladších se stává tým Giorgi ASD ve složení Alessandro Belusi, Andrea D'Amato, Giorgio Cometti, Marco Pavesi, Matteo Botta, Stefano Paradiso a Matias Vacek. Leone Madra je direktorem sportivem této skupiny. Z druhé strany potom Jiří Mikšík. Takže dámy a pánové, ještě jednou Alessandro Belusi, Andrea D'Amato, Giorgio Cometti, Marco Pavesi, Matteo Botta, Stefano Paradiso a Matias Vacek. To je nejlepší tým letošního závodu míru nejmladších. Tým Giorgi ASD Italia. A celý organizační výbor, včetně všech zástupců sponzorů, gratuluje. Já poprosím nejlepší tým, aby zůstal ještě na stupni vítězů. Poprosím všechny držitele dresu. To znamená Rasmus Madsen, please to the podium. Pavla Bittnera už vidím a Martin Svrček, nejlepší prvoročák letošního závodu.
aby přišli na pódium. Martin Svrček už vypadá, že nám bohužel odjel. Dámy a pánové, tohle jsou nejlepší muži letošního závodu míru nejmladších. Aspeta, tutti ragazzi. 2 metry dritto. Ale já myslím, že na to pódium patří ještě jeden muž a tím je ředitel závodu Antonín Dostál. Antonín Dostál, který je zodpovídá za to, že jsme tady dnes všichni mohli fandit. Až teprve teď je ten výčet nejlepších opravdu kompletní. Dámy a pánové, vám děkuji za přízeň a budeme se těšit na 43. ročník. Děkujeme vám a nashledanou.